Kovalsky? Snad to není to, co si myslím. Nebo je? Obávám se, že ano, pane. Je to H-A-J-S-L. Hajsl. Po takové době tolik jsem se snažil zapomenout. No, a co to vlastně je? To je projekt hýžděmi aktivovaný jedovatě smrdící lapač. Byla to taková strašlivá. Zkrátka? Pachová bomba, vojíne. Ani ta zkrátka není nic moc. Kovalsky? Snad to není to, co si myslím. Nebo je? Obávám se, že ano, pane. Je to S-K-U-N-K. Skunk. Po takové době tolik jsem se snažil zapomenout. No, a co to vlastně je? To je projekt superkrutý ultrasmrdutý nástroj klidu. Byla to taková strašlivá. Zkrátka? Pachová bomba, vojíne. Ani ta zkrátka není nic moc.